každé české domácnosti bychom našli alespoň jednu sklenici medu. Čeští včelaři a jejich včely se činí a jsou schopni pokrýt veškerou domácí poptávku po této sladké nezbytnosti. I přesto se ale v obchodech objevuje med z ciziny a ten snižuje cenu i odbyt toho českého. A za kolik si letos koupíme kilo medu od domácího včelaře? Na to jsme se podívali v dnešním dílu pořadu Vaše peníze. Letošní medová sezóna se dá označit jako průměrná nebo lehce nadprůměrná. Ceny medu od českých včelařů tak zůstanou zhruba na stejné úrovni jako v loňském roce. Někteří dokonce o něco málo zlevní. Včelaři ale začínají mluvit o tom, že se jim jejich práce mnohdy sotva vyplatí. V posledních letech poklesla spotřeba medu z 1 kg na obyvatele na 0,6 kg na obyvatele. To je jedna ze zásadních informací a druhou informací je, že se k nám dováží med z Ukrajiny a ze Slovenska. Zahraniční med, který může být smíchan od různých včelařů, je levnější. Velká úroda tedy pro českého včelaře neznamená, že má vyhráno a jeho rok nebude prodělečný. Někteří dokonce musí snižovat stavy svých včelstev nebo skončit úplně. A to především ti menší a střední, od kterých jsou lidé v obcích zvyklí med kupovat přímo. Je to vlastně celoroční péče, protože na jaře se musí prohazovat ty nástavky, potom se vlastně ty musí vytočit ten med, zpracovat, což je taky velmi pracné. Potom se musí včely dokrmovat, potom se včely léčí a na zimu se musí i dělat nové rámečky a připravovat vlastně celou tu sezonu, takže ta práce je celoroční. Není pravda, že včelař sebere včelám veškerý med, protože tady v těch dvou nástavcích včely med mají a včelař vlastně odebere jenom z toho horního nástavku. Kromě časové investice stoupají včelařům i náklady, a to třeba na elektřinu nebo sklenice. Na tom se vydělat nedá, protože přijdete o včelstvo, to stojí 2500, ceny úlu, všechno z nerezu, to je strašně drahý, takže jako to se nezaplatí. Letos to včelaři prodávají ten med o něco levněji, já jsem letos chtěl ho prodávat za 218 korun za kilo medu, protože jenom 18 korun stojí sklenice a víčko, ale nakonec ho dávám 200 korun i s tou sklenicí. Někteří lidé svým včelařům nosí sklenice zpět, ale ani to často nebývá řešením jejich složité situace. S recyklací sklenic totiž mají další práci. Na jednu stranu je to lepší, že ty sklenice se použijí znovu, ale bohužel oni lidi tu sklenici zavřou a ono to je cítit vevnitř té sklenice a musí se vymývat a je to hodně pracný potom. Pokud tedy chcete svému včelaři ulehčit, doporučujeme sklenici i víčko pořádně umýt, odstranit veškeré etikety a následně dozu nezavírat. Od českých včelařů si letos pořídíte kilo medu mezi 160 a 230 korunami. Mně se zdá, že cena 200 korun za kilo medu je docela málo, protože to neodpovídá té práci a kdyby to člověk dělal jenom pro peníze, tak by se tím neuživil. A jaká by tedy měla být cena medu, aby včelař pokryl náklady a uživil se? Já to těžko odhadnu, protože většinou ten med rozdám rodině nebo přátelům, ale myslím si, že to by snad muselo být tak 400-500 korun, kdyby to chtěl člověk dělat jenom pro peníze. A proč tedy kupovat med od místních včelařů? Český med je kvalitní a odpovídá vysokým normám. Zároveň vám může pomoci třeba s kožními problémy a je také známý jako přírodní antibiotikum. Nejedná se ale o lék a nenahrazuje pestrou stravu. A teď už výrok Alberta Einsteina. Pokud by ze země zmizely včely, zbývají lidem 4 roky života. Bez včel by člověk vlastně nepřežil, protože bychom měli strašně málo potravin, jelikož včely opylují veškerou zeleninu, ovoce a po celé planetě. Práce včelařů je tedy důležitá pro všechny a pokud se pro med vydáte k těm místním a ne do obchodu, můžete podpořit nejen jejich podnikání, ale i jejich včely. Hezký zbytek dne.